Strana 17, cvičení 4, přečteme si zadání. Přečtěte nahlas a vypočítejte. Jdeme na to. 817 tisíc plus, jaké číslo dává součet 817 235? No samozřejmě musím přidat tady tak 200, 235. Tak, 468 68 minus jaké číslo mi dává rozdíl 468 tisíc. No, musím ubrat tohleto, abych tady vyčistil to, abych na místě stovek, desítek a jednotek měl nuly, minus 60. Bezvadný, tak to jsem ukázal, jak bychom mohli přemýšlet u těchto typů příkladů a tady ke kterému číslu při počtu 608, abych dostal součet 920 608. No samozřejmě tam musím dát ty velký 100 000, 10 000 a 1921 000. Tak a potom k tomu můžu přidat 608 a mám z toho tohleto. Dobrý. Od kterého čísla odečtu 355, abych dostal rozdíl 800 000? No od čísla, které tohle bude obsahovat také. Takže 800 tisíc 355 minus 355 a je to celé ty 100 800 tisíc. Hm? Dobrý, já si myslím, že jo, a tady to je to samé, jako tady u Ačka, že tohle zvládnete, takže si na chvíli přerušte video a já vám za chvíli, až si ho znovu zapnete, ukážu řešení. Tak jdeme na to řešení zapínám, tak, u Ačka, tam jsme vypočítali společně 235 a 60 a ještě jste vypočítali 908 a 390, Bčko, společně jsme vypočítali 921 tisíc a 800 355 a potom ještě jste dopočítali 700 tisíc a 500 720 a C, to je všechno, 550, 30, 505 a 832. Tak, pokud jste logicky uvažovali, tak ty výpočty nebyly těžké. No a já si myslím, že zvládáte základní příklady na pamětné sčítání a odčítání do milionu.